Už jsme to tady říkali, ty teď hodně zaplňuješ bulvární plátky, vztah s Monikou Bagárovou, říkal jsi, že teda přes Instagram to proběhlo, to seznámení, ale jinak ten vztah funguje dobře, jsi spokojený? Ano, jsem spokojený, tak proto jsem s ní už nějakých půl roku. No, to není zas tak dlouho, půl roku, no, to je tvůj rekord, jo? To není můj rekord, ale já myslím, že když člověka nebudete chcít, ani nebudete s ním den nebo měsíc. Ty jsi předtím holku žádnou oficiální dlouho neměl, protože jsi říkal, že asi neměli úplně pochopení pro ten tvůj styl života. Jsem měl holku, jakoby, jenom nemusím jakoby to sdělit jakoby Instagramem, nežiju, jakoby, jenom kdo ví, kdo zná mě, tak na Instagramu jenom ten sport, nic jiného tam nepřidávám, snažím se nepřidávat. Na Instagramu, když už jsi u toho 330 tisíc sledujících, to je teda brutální číslo, kolik jich je z Uzbekistánu? Nějakých 150 tisíc, cca z Česka? 80 až 100 tisíc. Tak to jsou krásné čísla. Už vyděláváš Instagramem, když máš? Ano, vydělám. Takovýhle počty? Nějaký peníze vyděláváme Instagramem už, ano. Některé fanoušky by asi určitě zajímaly i nějaké fotky s Monikou třeba. Tak občas tam něco dávám. Málo kdy, ale... Málo kdy. Já, jako kdo mě zná, tak dělám furt srandy, tak nějakou srandu občas hodím tam, no. Máš nějakou oblíbenou písničku od Moniky? Poslouchám, teď v hlavě tě mám, jakoby to hudba, jakoby... To je o tobě, jo? To ne, snad ano. A dokonce já jsem mu dohodil na ten klip Tomáše Fialu, svého sparring partnera. Aha, takže on tam hraje. Ano. Ale máš to pohlídený, nežádný. Já nežádný.